jsem tě nerozuměl, jenom to pípalo. Směrem na Německo. Minuli jsme obec Maxov, takže uvidíme, co se bude dít. No jo. Bundesrepublik Deutschland. Vorwärts, Kameraden. Všichni jsme v Německu. My jsme jen zpátky, ne? No, daleko nebyli teda. Je to takový domácí přechod. Pěkný. Domácího typu. Já to čerzo? No jasně, jsou tady všichni příjemní, líbí se mi to. Kde? Víte, nikdo není? Právě. Německo a my jedeme téměř po hraniční čáře českou kotlinou. Jsme kousíček od Fulmavy. Hlavní tak Německo. Mítná brána, teda jedeme jakoby od Německa.
Babylon, všechny cesty vedou do Babylona. Autokem by. Kolik jazyků umíš, kolikrát se Babylon? Tohle mapy vypadá, že je hodně velký. Tak tohle je docela dobrá VRC zóna, ty. Děravá silnice jak prase. A to ještě to ještě není vidět, čím jsme jeli předtím, ty. Fakt mazec. Hele. Českým lesem opravdu nesklamala, silničky jsou nádherný. Tady takový klid, takový úplně taková energie klidná, krásný to tady je. Tak a přijeli jsme do Tachova. Sídliště. To je prostě sídliště. Potom průjezdu tou krásnou krajinou, tohle fakt vidět, je rána, no. Tak aspoň ta věžička tam vzadu to docela zachraňuje ten dojem z toho města. Já mám cíl vlastně planá, to dovede se odpíčka srdice. Takže po 3 hodinách jízdy do skalní restaurace. Je něco špatně. Pátek, sobota, neděle. Dneska je neděle. Už 16. Je to plán od vás? Já. Co jsi čekal? To je fakt. Já jsem rád, že jsme se nestratili. Ne nic, došli. Tak Mariánky, no. A tam je cukrárna, chlapi. Já myslím, že by nemusela. Tam budou, podle mě to je cukrárenský město. Při nejhorším si koupíme lázeňský oplatky v trafice. A já vyndám grill na kafe. A uděláme si kafe. A v grill. To je zase proto tak, že stejně nemůžem pít pivo, že jo? Jedeš do pivovaru a musíš se jasně, rozkrát, ale jakou brndu. Já v cukrárnách piju kafe, ne pivo.
No prostě nehledej, nehledej výmluvy. Prostě jsi to naplánoval, no. Tak jedem. Takže protože nám nevyšla večeře v restauraci ve Skále, tak musíme jet někam jinam. Já bych zkusil Mariánky, protože já mám rád lázně obecně, takže Mariánky a koukneme, jestli tam něco nenajdem. Nehledáme restauraci v Mariánkách, jedině cukrárna nebo kavárna. Viděl? Fabrice vlevo byla nabídka práce, hledáme brusiče plastu, nástupy jiné. Vlastně nikdy nebrusil, ale vařil jsem je. To je podobný. A máme tady Mariánský lázně. Tak přátelé, do parku. A teď asi pojedeme přes lázně Kinžvárt do Chebu. Tak opouštíme lázeňské město Mariánské lázně. A teď fakt rovně. Vezmeme to přes Kinžvárt. Thank you.
Tak opustili jsme Mariánský Lázně a jedeme na Kynžvart a potom do Chebu.